Čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u pátého dílu naší série Vysvobození Zakariuse Sendu. A co dnešní díl budeme dělat, Zekir? Pojdeme do Mesabajom. Je, tady vidíte, napsaný souřadnice, Zekir už je tady přepsal i do chatu. Tak jo, či já si pouštím stopky, dneska máme pátek, 30. června, teď je čtvrt na jednu odpoledne. 3 roky od založení můj nekonečný série, dneska večer vyjde speciál. Kdybych věděl, že Zeky bude mít čas, natočil bych to s ním, ale by to mohl vědět, že? No. Ach je. Nic, tak jo, takže teď jsem se malinko připravil, já jsem si tady dělal meč, krumpáč, vzal jsem si nějaký bloky, udělal jsem, ale to nedopadlo jako poslední u Large Biome, tak jsem si už udělal postel, vzal jsem si nějaký dřevo, loďku, takže Zekir? Já jsem mal vypnutý mikrofon na NVIDIA a už to je zapnuté. Já takže točíš. Já jsem dva mikrofon vypnutý ještě z minulého videa. Bude ještě stříhat nebo? Zatím nechám, iba tam napíšu, že jsem vypnutý mikrofon. Ok, takže... Za minutku se to zapne, budem jako dlouho to jde už. To pak uvidíš. Takže, no jestli můžete teda porovnat ty souřadnice, že jdeme teda do toho mesa, tak... Taky točíš teda? Mm-hmm. Takže pokud se nic nepokází, máte zase v rohu videa Zekiru v pohled, tak můžeme asi jít, ne? Tak. No. Já jako minule jsme tady vůbec nehráli za kamerou. Takže počkej, řekl, že to je. Xko je 11 000 kladných, to je kudy? Tak. Tak a Zko je minus 2000. Tak. Takže takhle šikmo doprava, zkusíme jít? Tak pojďme na jí, ano. Na Zko asi je. OK. Jinak zase mě trošku bugé Optifine, proto nemám shadery. Taky ty máš shadery? Ne. Nechceš nějaký zapnout? Ne, nechci. Proč ne? Co se stalo? Nebojí, že ti to neutáhne? Zase mi to lagu, nevím proč. Jako, co se to dělá? MCčko, a tady jen trošku věc, si teda spolu otvárali. Jak na prohledači, tak. A tak na prohledači mám videa a tak. Jo. Takže to zavřete, ne? No to mám videa rozpozraný, to mě zatvářeš. OK, tak slyš. To už se to neseká. Tak to asi bylo. Taky mini lag. To asi bylo, jak jsi rozeběhnul. Tak se já jenom čekám, až to jednou, ještě jednou spadne s tebou. Takže... Máme tu poušť, já myslím, že z tohoto směru jsme někde přišli, že tady nic novýho nebude podle mě. No. Pane Sugarcaney? Ne. Jsem myšl na oko. Jak Zekire, co vysvědčení? Pohodě. Jo? Trojka nebola. Ne? Takže jedničky, dvojky? No. Takže podle očekávání, co? No. Tak jsem hodil celou, co budeme, takže. Jo. Já jsem teda zdal MCčka, jsi dostal chuť, včera jsem hral, začal, survival. A dneska ráno jsem ještě hral, bo i na konci roku každý jdeme ještě ráno do kostela a já jsem nešel. Já jsem ještě ráno trošku hrál na mém soukromém. Nechodí se do kostela náhodou v neděli? Tak mi na konec roku, jakože tak jdeme. Jo tak. Kvůli koncoročné video jsme mali jako 9 let, že se učíme, které jsem stříhal já sám. Včera i středu, to byla sranda. Stříhat na notebooku kamarátom s i3. No co tam to trvalo, no. A včera jak jsi psal, že točíš, tak točil ten survival? No. A co jsi dělal? Tak jsem si hledal novou dědinu, která by se dala tak nějak normálně, nějaký chrám. Tak normálně opravit a tak. Abo tu jednu času mal tu blízko spalnu, hej. Nakonec to skončilo tak, že jsem oběhal asi dookola tak 5000 bloků, nikde jsem nešel, tak jsem se usportoval na sorodnice. Lebo to už bylo veda. Já jsem prostě běhal hned hodinu, každá prostě byla co vygenerovaná, ale takže prostě na kopce a tak.
Já nevím, musíme tam chodit oba, když točíš. Tak já tam skočím. OK. A jak tam už tak klidně skočil, ale... Tak, tady máme planiny, takže tady klidně může být někde vesnice. Já jsem zatím pláčel tady na kopci okolo. Bacha, proč upojit? Ať je to zabije. Tak, 2 emeraldy, 10 golden goto, fire respect 2, golden apple, iron a potom můžu taky ty blbosti. Jo. A ještě tady děčko zabřím. Jestli chceš. Tak, ten děčko je moje. To známe. A zapadá na pomaličku sluníčko, tak já nevím. Ty se stavíš a pak bych se asi vyspal, ne tady. Co ty na to? Nechceš jít noci? Nevím. Ty jsi kde? Jo, tady nahoře na kopci. Za tebou. Takže, teď máme na výběr. Hele, napravo je potom vesnice na těch planinách, vidíš ji? Tak se vyspíme? No, chceš tam mít? Tak první minutě jedině začal. Tak začal tam kovárnu. Jak vidím, asi tam méně je. Vypadá to, že tam není, no. Mě začíná hrát nějaká příjemná hudba, akorát je trošku nahlas, tak já si ji zaslavím. Tak. A už utíkám za zekirem zase. Tak co? No ta třetina je tak pěkně vygenerovaná celkem. Jo, tak já prostě nemám štěstí na to. Já už čorkujem. Čorky biznis. Slyšky? Já už všetky dny, které jsem bohu na tom následově, jsem vykradal. No, nemají tu kovárnu. Já nevím, budeme brát ty polička, nebo je to je nechám zatím? Asi nechám. Tak já si vyskynu souřadnice, tak. Mám skvína. Spíme nebo běžíme? Takže tímto směrem. Můžeme klidně, když tam to vypadá, že je taky poušť zádu. Tak ale, co by jsem potom buď to udělal cestu přes nether nebo koleje? Co ty na to? Asi přes nether. Nether. No, jsme nějakých, no, 1000 bloků. Doma máme jako nějaký 2000 a tady už je nějakých 1112, takže nějakých 800 tisíc bloků jsme od domova. Nevím. Další chrám. Vidím. Jdeš tam zase? A jak vidím, že spoušta prostě 300 na čanku a takhle tam chrámy. To vidím dost toho. Jo, no, 32 čanku. To jsem taky jednou zkoušel v synku, když jsem natáčel jako na těch 30, 20 FPS, jak mi to běželo jako. Tak. No, bacha, mě tam nechcípneš, jo? No, to je takový ošemek. Log of the Sea 3, tu je Silk Touch další. Silk Touch? Paráda. Žáme dvě. Paráda. No. Takže tak se potom portní, nebo já už tak běžím napřed, jo? OK. Potom Z-ku. Tak se tam všechno bylo. Čeká, já to jsem si tak to vystavať. Supportní, ne? To máš rychlejší. Tak já povím, co tam bylo. Jo. Screenshot, tak mám 28 goldů, už 2 emeraldy, Fire Aspect, 2 suit, 2 goldů, asi 3. Aha. 2 goldů, nějaká 7 iron ring od toho. O, takový. A horse armor. Taky portní se toho se ti bude líbit. Pojď na sebe. Pěkný, ne? Tak a tu máme... Nalevo jsou planiny, napravo je moře, a před náma je taky moře, tak asi to vypadá, že pojedeme po moři. A nebo chceš jít do těch planin, co jsou nalevo? Tak to bychom šli trošku od toho, tak to tímto směrem. Tak já jsem musel třeba se podívat, když tam není další vesnice, tak OK. Takže já se vezmu rovnou do inventáře loďku. Tak jdem na Z-ko najprv. Však to máme za chvíli, kolik to je? No, mám 2000.
Já si zase dám F5 a budu koukat po chrámech. Deep Ocean už mám, takže to je klidně někde mohlo být. Nevím, jestli jsme nějaký chrám takhle našli. Já zase Ocean, tam je asi pevnina. Jo, vypadá to tak. Už to vidím, že se tam něco načítá. Pevnina nebo ostrov, co to tam je? Asi ostrov. A ty písky tady. Jsou dobrý. No. Pěkný ostrůvky. Kolik survival na island. Chrám. Kde? Tu jak sama nedává. Já vidím, tak. Sklinu souřadnice. Tak. A před námi je taky ještě něco. Viděli jsme tady potom někdy na ten ostrůvek mohli udělat cestu přes portál. Že i portál byl na tom ostrůvku. Dost tak daleko to není. Takže Zetku už mám nějakých 200, takže ještě nějaký 2000. A jsme tam a pak ještě to X-ko. Taky mám zasvěpnuté, klasika. O, Book. Zatím si tu? Ach jo. Ale savana napravo jedem tam. Ach jo. Furt mute. A furt mute. Víš to je. Tak jde. Jak dlouho ještě? Ach jo. Když se mě počká, kdy to nebylo špatný. Jo, tam byl seš dobré. Jak jsi si už hudnul tomu te? Hodilo by se to? Přece jenom, že to multiplayer, tak... No tak asi nepotřebuješ tu matretí hlas. No zase nemáš mi taky hráli, tak proč by to nemohlo být i teďka? Dobře, ale to nebude já tam hlas, ale někdo jiný, ano. Tak jsem to viděl nemá co robiť. Ale mi ospět to. Je to rychle. A víš, co mě trošku štve? No. Že kamkoliv jdeme, tak je buď to pouš nebo savana. Třeba tmavý dřevo jsme ještě našli. Džungle. Nebo i klasický les. To ještě třeba vůbec nemáme. Když si to jemeš. No. To mi nedává nějaký jiný bajem začíná. Jo, jaký? To si paníli. No, tady jsou taky celkem často. No. Zadkovo minus 700. Takže ještě nějakých 13 bloků a pak na to X. A pak si zase dáme zase port na souřadnice domů, ne? No. Nebo nevím, jestli se zatím chce celý utíkat. Je. Můžem přeskumovat a dnes dost. Je včera. Můžem přeskumovat dost. Dnes je včera. A to máš tak prostříháma nebo co, celý točení? Prostří. Jo. No za chvilku bude vycházet slunce, už jsou červenky. To vyzerá, jako by to mala být nějaká voda, jak je to nie je. Ale když se páš, tak bám ti to píše, River, takže... Teoreticky měla. Taky bude východ slunce, dáme screen. Tady nahoře na tom kopci.
Víš, že by to mohlo být jako náhleďák. No. Co děláš? Zapínáš shadery? Tak já ale tak screen. Ještě takhle můžu udělat screen, no. Máš? No. Takže potom zase pošleš, ne? Ještě můžu, tak to, dobré. A ty shadery si už nechám. Nakonec to nevydržel, co? Právě bez shaderů. Tak. Je to vyzerá celkom dobré. Screenáš? Tak to by je na videu. Okej, no. To je taky to jako přerušený. Ta řeka. Jak by to mohli zase udělat? Ne, zase slova, no. Víš, co mohli udělat? No. Vesnice, to za prvý, a za druhý podobný update jako byl 1.7, že by zase přidali nový biom, víš co? Zase by to dalo takovou šťávu tomu, a mají kovárnu. Chtěl bys takový update? No, ahoj by, no. Víš co, by to zase dodalo šťávu tomu Minecraftu, že by to zase bylo něco novýho. Jdeš do kovárny? Tak klasika. Takže tak řekni, co tam je. Tak dvě dia a iron armor skoro celý. Dvě dia? Že já už město nemám. Nemáš mi... Tak počkej, jak já to vezmu, já místo mám. Zoberím ještě to aplikovat. Čili to jabko. A tu čestku můžu. A krumpáč si můžu vzít. No. Ty to brnko nebereš? No, nemám město. Teď už já. No. Taky to jsem nechal za 8 zlatá emira. Alebo na světě asi takého mám. Tak počkej, já což tak ještě se vyskrinuju z úřadnice. Tak mám. Tak já se ty skrýny pošlu. Před náma jsou planiny? Jo, planiny. A tamhle to vypadá, že je klasický les vpravo. Jo, klasický les tam je, na kopci. Tak, Zeky, tohle to byla druhá vesnice. A dva chrámy máme, tak kolik typů, že jich bude dneska v tomhle díle? Teď a ještě možná jeden chrám. Pět vesnic? A pět dědin. Ok, před náma jsou hory. Extreme Hills, no. Když se to má fakt docela extrém. Když se budeme takto šiku. Teraz. Zetko za chvilku máme, už máme zetko minus 1600. Je, trhlina. No, to není trhlina, ale vypadá to tak. Jo, ty kopeš takhle pěkně skutky. Takže... Jdu 1600. Můžeme jít na to X-ko. Je, je to takový kanion tady. Jasný kanion. Takže jak jsme v těch horách, tak jako mám kolem 30 FPS jenom. Předtím třeba na té záně jsem měl přes 40. Já mám 70. Ty jsi šel nahoru? Já stále jdem přes kanion. Že ses mi ztratil, ještě tak čekej. Furt přes ten kanion? Jo, dáme si, dobré. A provodičky. No, ten šurky v tom stromě. Ten je dobrý. Čkej. 1, 2, 3, jo, 4, já už myslel, že je 5. Tady je tmavý dřevo, OK. To se tež někdy určitě bude hodit třeba na design. A tady je voda.
něco zajímavého vidíš? Hm, jo, asi pojďme to dělat. Ježiš, tam je slepic. Ty krásu. No, tam jich je. Viděl jsi slepice tam? Hm. Nein. Tak. Chtěl bys prodat zase parkour? Už dlouho nebyl. Nevím, ale vidím dědinu dalšího. Jo? No, paráda. Tak to ještě nemáme. Krása. Hej, takhle v tým mlze malinko. Hej, tak to vypadá mrtě dobře, ale. Takže jsem mohl slyšet trochu. A to vypadá mrtě dobře. To se mi líbí, že takhle udělali dědiny z tady Tajze. Ty jsou pěkný, se jim povedli. Ještě mohli v bílčovu to robit aj. Čem? Z bělého dřeva. Jo. No, taky by mohli, no. A to vyzerá pěkně, z toho spodu zvu to se hodí k sebe. Jo. Tak počkej, jak já zase skrýnu souřadnice, mají kovárnu? Asi ne. A možná budu mít knihovník. Kniha vyniká někde. Či? A, mají. Tam je nahoře. Hm, pěkná lesnička. Exekucia, dobrý. Berím. Zajímavá lesnička. Ty jo, pěkný, pěkný. Ty hory tam v pozadí, ty vypadají dobře, ty hory tam v tom pozadí, to si taky udělám screen. Pájme tě dobře takhle ten kopec v tom. Tak ještě stalo tímto na kolko? Šmíme 100 400, tak ještě 400 bloků. Jo. A to zetko myslíš, ne? Mhm. Takže tady máme, počkej, jak já si tady vyskynu souřadnice, že to tmavý dřevo by jsem určitě někdy chtěl použít v designu. Tak máš to jedinu, co stačí. To je fakt, no, už je pozdě, už ten skrýn mám. Hm. Jsem si to neuvědomil. Tak jeden skrýn, to se nevadí. No, tak s tím stromem to totiž vyfotím. Potom presvítá světlo. Převisí pár dobře. Hm, vypadá, že je celkem velká tajga tady to. Není vidět na konec. No. Vše. Tady jsou nějaký kytky. Tak ještě 100 boko. Jo. Já spavím tak trošíkvo. Už to beriem tu na. Už to bereš jenom na x-ko? No se, to už je na těch pár bokov. No. Tak on říká, ty zvodadnice jsou jenom orientační, jako. On co mi sabajl je taky celkem velký. Já to beru po stromoch. No, já taky se snažím. Jestli nespadnu teda. No, kašlu ty stromy. Moc daleko. Já se tě držím na těch stromoch, ale tu už nemám kde skákat. Už došly stromy. Došly stromy. Tak no, ještě. Klasické ještě se tady dělá. Nemají tady růst jenom ty tmavý. Asi. What the fuck? Tak tam je moře. Před náma. Takže... Zabíjíš? Ne. Bouchám. Proč? Hele, planiny se mi zdá, že jsou nalevo. Hmm. Tak jedeme tam nebo jedeme rovně jenom? Ne. Jo, jdem, hoďko. Jo, jsou tam planiny. Se napijem, keď si to otvorím jednou rukou. A mal by som. Teraz jsem se prešel na ty hoďky. A ještě se projedím tam pomedzi ty. Nějako. No, ta kráva jedna tam, ta je dobrá. Takže tady máme teda planiny, tamhle je, furt tam tajga pokračuje. Já jsem ještě na té tajgy. Jdeme tajgy? No, já jsem tu na vtaky zatočení a jdem přes tu tajgu, přes rieku. Před náma jsou další planiny. A já si vidím planiny, nevím, co to je. A co to končí?
končí? Počkej, stá, prepchám se ze zemboru. Taky počkej, já mám telefon, tak já se tíž tak za chvilku ozvu, jo, takže však střídneš to? Ok, to bylo za po. Jo, tak já taky, taky lidi, jsme zpátky. Uch, běda. Byla to chvilka, protože, a kdo to jsme? Trošku jsem se pohoval, našel jsem to toto. A já mám trošku teraz pěkný výhrad s těmi šejdřami ještě. Tak dáme skrý? Mhm. Tak já mám. Jinak... Nestihl jsem to zvednout, to číslo, ale když jsem potom volal zpátky, tak... Jo, operátor oznámil, že volané číslo neexistuje. Jako i celkem doví, co? Když někdo zavolá, pak... Když to zkusí zpátky, tak pohodlně číslo. Nestává někdo volá ze středního Slovenska, je. Já se česky nějaký, nevím. Nestává někdo z Banské Bystrice. Či na středním Slovensku. Nevím, jak. Nevím taky. Tak kudy se jde? Tudy? To už máme x-ka skoro 6000. To je láva. Jo. Já to koukám. Zmením nějaké troši, když zase. Tady je klasický les. Já si udělám sklíc, souřad nic, tak. Teda se zda také pre slabší PC, ono to. Jaké? Uče v tom akru vyzraje dobré, z toho Power Slugus, Shaders. Je taky podobné jako ty tvoje. Je asi trošku lepšie, možná nevím. Je. Co v tom je lepšie slunka i to, to, ten odraz. Láva, tak to za chvilku chytne. Co se robí na monitore? Nechci. Já jsem zase na stromoch. Já tady teďka polivám tu lávu, co tady bylo. Nechci, aby to tady chytlo. Zkusáme TME Shaders. Ty to jsou dobré. Jo. Co podobají kuda shaderů. Zatím jsem jsou planiny, tak... Pardon, jsem mohl vypnout toto. Tak. Jak jsem to skočil, ty krása, jak jsem to skočil, ani nevím jak. Čka, tak. To už neskočím. What the fuck, já jsem puknutý. Jdeš? No já už jsem dělej. Jsem se z toho jako přišel. Já jsem přesně před tam. Původčkou, takže... Ty jsi na těch planinách, vytáme si. No, tajga zase napravo, nebo hory. Co to je? Tajga. Jo. Jsou nějaký tulipány. Takový malinký planiny. Ani vesnice tu není. Takže říkal si 5 vesnic, že dneska jdeme, jak už jsme našli 3. Schválně. A ještě nám zbývá nějakých 5000 bloků. To je tam nějaká hora velká. To je nějaká trhojna. To je trhojna. A celkem dlouhá trhojna. To je na konci taková pravidelná. Koukám na to, tam možná na druhé straně pokračuje ještě. Za tou řekl. Ale tam je další. Tak co je tam? To je taky už konec toho. Tam to taková dlouhá byla, co? Zvláštní. Ti chci, já mám 60 fps, to je hra za super. Tak 44, 45. Fps? O, další trhojna. O, ale tahle je hodně hluboká. Ty krásu. Jasný. Čkej. Co tam vzadu svítí? Taky to možná bude double trhy, nám vypadá, že je vzadu další. Potom. No i tak, když tak mám souřadnici, takže můžeme kdykoliv zajít. Shaders, nevím, si dám, jak je to kresu. No, je zase těž dost dobře. Uvidíme, jak to s nimi pojede. Kolik máš vlastně těch shadů? Nevím, 20, 25, 30 možná.
No alebo z toho planiny pokračuje teda les, tak tohle je takový velký, ty. Ty to uděláš také podobné v PSK, ty no, ale to jsou prejší ještě. Jo. No, že jak je to vidět na tom tím pohledu. Když jsem si stěhal, chcel stěhnout full edge mod, co ti přidá, že z toho ti padají listy a tak. Jo. Ale jak to nejde stěhnout. A co ti na to nejde? Nevím, prostě to se dá než to, že jak to chcem zvučit dělat do shadera Maze of Define, ale to prostě do jedné verzie nějak nejde. Napravo je zase Taiga. Vidíme. A před náma jsou hory. To máme tam. Počkej, takže jsi někde přede mnou úplně, já jsem ještě v tom lese. Já jsem na ty... V tom Extreme Hills, a to by tady celkom hosto toho. Jo, vidím lávu, tam to je, tam to je jedno, že takže F3A. F2? Já to se tam načítal. Je tady si. Tam to jde načítat. Jo, tam má fakt pár dobře. Teraz je to... Aha, to není tak, jo, to jsou ty stromy na těch horách. Tam je před náma taky láva. Počkej, kam jdeš? Tak oběhujem to. Koukej, no. Já bych musel se moc neodchýlit. No, to jsme vždy na 2300. Tam to určitě 400 necelých. Máme to číno 31 minut, tak snad to zase dáme do té hodiny. Váš balans je někde kolem 55 minut, tak snad i tohle to vyjde. Potom jsme mohli dať let's build, nebo já potom další je to video, že si nevím, kdo člověka s vám dost videí. Ještě mám vodko. Nezrenderované. Okay. Bychom mohli dať let's build, aby jsme to nějak dneska zajtra poradno, zajtra. Dobře. Zajtra ráno čas nebudeme. Mám plány. Tam mám na celý, celé prázdniny plány na ráno. A zítra tam budeš mít čas? Nevím. Ráno asi nie. No, a ráno 100%. Mají plakování, že. Bude pršet. Použím. A že by pršel, jak bys měl? No. A od kolika asi tak? Jo. Wild Forest. Forest? Možná tak od 9. po 10. Jo. Fuck. Tak řekni, kdybys potřeboval štěrk, tak můžeš tak mým videu souřadit, co jo? Trošku toho to je víc. A minus 2300. Book. Jaký book? Aha. Pávě. O, ale to nejde bugnout. Ale to, to je asi tak těch shaderů chyba podle mě. Jo, mě zmizá voda. Mě to sežral vody. Ty vole. Ty kraso, ne? Taky nešlapej na co? Aha. Moc toho nespadlo, čekal jsem, že to spadne víc. Trošku, to je trošku jasno. Tak pojď, já potřebuji někde najít vodu. Ale tam voda. Máš. Nebo tady. Tak, mám vodu. To je štrkavý bajom, alebo čo? Co? To je štrkavý bajom, co to je. Vidíš, že máš nový bajom. Vidíš. Jeden už máme. Takže, když bys taky chtěl štěrk, tak ví kam jít. Do nedru. Aha. Co pak? Věda. Ale, hustá hora před náma. Bez kľuč? Co zase? Bez kľuč? Bez kľuč? Ty? Co tam máš? To málo po mne. Co tam málo po mne pluje? To už spadneš. Jak si vytáhnul? Ty boj, to je spadneš ispečka, tiež. Čo? Jak tam plive po něm. Tak jsem po XPčka, kde spadla. To je jedno. Viděl jsi už někde lamy? Mhm.
Dneska jsem zabíjel na hard. Jsem si dal, jsem jich zabíjel. Celkom to uberá, no. Teď je tak 10 při sebe. Což blázen. No, nakonec zapluj. Bo zapluj já na nich. A zabili tě nakonec? Jo. Nestíhojíš. Co jsem chránil za nimi, po sebe pluli skoro, jak po mně potom. To proběhlo mezi nimi, každou jsem pobuchal, potom 10 na ně pluli. A raz. Tady jsou planiny. Co ty jsi tam dole? Nezapněm šejdy za těho. OK. Čekat, je to, jestli jsou za raz ostraně máte. Kolik to je? 11, takže ještě nějaký 4000 bloků. Veš? Jo, tam asi. No. Na tom sněhu nejsi vůbec vidět. Geronimo. Kolik? 4,5 mě z toho. Je 3,5. Ne. No, myslím, že skočím do ruky. Já jsem to těžně jako něj počítal. Se tu se nás uzjev do zem. A nerozběhl jsem se. Jsem byl rozběhnutý, onže potom jsem přešel taky prejvíz a tam byla další zem. Já jsem se nerozběh, nevím pro. Hej, ten vodopad na levou vypadá dobře. Drsnej. Tak, máme tu planiny, to je zase změna, trošku. Já si zapřem také šejdry, které jsem dlouho nemal. Jaké? Například, to je sejboxy, ale to jsou celkom náročné. A to jsou také žluté, nepřijdu. Zase bude zapadat sluníčko. To je velmi přesvětlené. Se mi páči, a to je toto jsou celkom dobré. Ultra. A to je zase dobré, jsou těž rozostrení, ale nevadí. Jaký spíme? A to kašli. A co děláš? No spí. Už. No. Já se napiju. To je stávaj. Čo? Nic. Spí. Eser. Jebovec. Vy to jedná, že ty nemám, ty neuvidíš. Já vidím. Ano, teď vypadá dobře. To žera toho měsíce. No, hezky. Tak pojď spát už normálně. Tak, keby přicházel Boh, prostě opět také světlo bílé. Jo. To budem spasený. Tak asi nie, no. Tak. Já jsem hodný toho. Prej hodný. Lidi si říte, jak je vtipný? Ne, že nie som hodný toho, aby som bol spasený. Ale, lami. Dokonce i mrňavá tam je. Je. Rozbiel na tých 100 nový meč, aspoň. Když si zabavím ten Ironový pocen. No, už nemám. Tak teba zabijem, ale tebe ješ po ní pluť. Jak po ním jdou. Ta malá, jak si na něj troufá. Už to jsou zvuky. Ta malá, jak do ní plivá. Já už tebe plivá asi pětkrát. No. Už není. Ne, že prostě jako jí mrňavý šmejta, jak si troufá. Zkoušená mě to na také. To bylo vtipný. Si myslí. To bylo fakt vtipný tohleto. Nemyslená. Já že čo to tu je, a to jen strom, a to jsou také bodky na zemi, že to je Iron. Jo. Jo. Ty si hodně kedy překvapuju. Já jsem hrál Survival, protože jsem to točil, ten první díl. Jsem byl v jaskyni. A ta víčka je na zvuk. Já prostě jsem nevěděl, co to je. A já jsem to viděl. Už ne, já to jsem možná viděl, bo nevím. Prostě jsem se zabil, bo jsem mi doskočil do vody v tom prvním díle. A potom druhýkrát jsem zemřel tak, že jsem skočil ku víčce, zabil jsem a zadu na mě bochl creeper. Ach jo. Já prostě tu víčku hledal asi 5 minut, bo jsem viděl, kde je. Abo prostě ty zvuky, co to dává. Jasně, no. Takový to. Hej. Jo.
On to prvýkrát zasměl, já jsem se zlákal, že to tady je. Prostě úplně jsem nechápal. Ona mi došla, to bude víčka asi. A dneska si se plá po těch planinách? Možná. Nevím, že se mi chce zase do Horsku pohát někde. Ještě to zostrení, jak běhám přes tu trávu, normálně už mi to ťahá oči, nemůžem. Tak si to vypíjí. To mám žlutý meč zase v týchto. Aha. No, tyto jsou dobré. A tyto jsou jak zase ze starého Minecraftu, se to nebylo. No, toto je dobré. Jo. Nějaké erory, čo to? Gabotu, ty jsou botráhen, nějaké erory mi to napíše. No, dobré, že to funguje pohodka. Hand, dobrou vám až počítač není kompatibilní s tímto shaderem. Já to nějaký rady těch shaderů jsou. Dále kompatibilní. Mám dost, že mi je spustit Chrome. Ne, prečo? Prostě Chrome je zapnul. Jo, yeah, sorry. Dík za boost. Sorry, to bylo neplánovaný, au. Ještě. Au, ale já jsem tě bouknul jednou, stačí. No a ty tu nejdíš. Vypadni. Neser. To brně, ne, počkej, stoj. Jo, to jak vyzerá. Počkej, ne, teda se otoč. O, dobré, hej, toto vypnem. Minecode, to je těž za zastrojení, ne? O, to je se opěkné. Chce se krajší Minecode, nebo Marmits. No, to se asi rovnaké, počkej. Jo, no, já nejakých 8000, takže ještě 3. Hele, psi. Kosti asi nemáš, co? Dámu, dámu. Sněho bude, sněho si zabereme jednu kost. A už do ní jdou, už do ní jdou. Nejdou. Jdou? Tak. A další. Au! On dej po mně. Ajzo. Kto? No kdo asi? Takhle po mně šel. Třeba mě kušu. Bude to. Je svůj. Nevím, že jsem jich zabíjal, já mám rád, ne, to bojí vůdci, to bojí vůdci. To nebojí vůdci. To bojí vůdci, to bojí vůdci, ne vůdci, ne, to vidím, že je konec školského roku. Konec školního roku a psi umřel, no to snad ne. To bojí vůdci, nebojí psi. Je, to bylo za buk. Nevím. Já jsem nějak chtěl hodat jeho jistou. Tak už je doskočil. No jo. Tak je to ještě... 8600. No. Zatom, že je to teda bude rychlej. Tak teraz jsme se to zabavali. Co? Tak jsme se to zabavali. S lamami a pohodmi. To jsi další paniny? Jo. To čekaj ještě na mě. Jinak jsme tam byli v těch loďkách. Já jsem ti tu loďku zničil, že jsem udělal si dvě boky pod vodou. Jsem tam hordou nás už. Já jsem si říkal, že jsem se někam zmizel. Já jsem někde úplně jinde. Já jsem tam stál, pozral si Facebook a zraz iba aha. Tak aspoň dík, že jsi mě nechal umřít, pa. No. Napravo jsou hory. Před námi není to Flower Forest, kde vidím nějaký kytky. Na tom kopci. To jsem to trošku vykosil. Mečom. Proč to děláš? Nevím, ochranáři přírody budou mít keci. Ne, není to. Není to Flower Forest, co se robysl. No, ale Flower Forest už taky máme. Takže za chvilku máme 9000. Koko je ty to? Jinak ty test nemáš, ne? Ne. Škoda, no. Nové vyřetko je celkom OP. Já nevím, já jsem se začetl ve skupině. Trošku. Někdo play tvrdí, že to je kombinace ISK a Defendera. ISK Defender.
Matau 490. Je to lepší jako jsem máme přijde. Má to lepší panci, ale pohyb by ho zajdělo. No, no neboj, oni všichni na to pojedou a pak to nerf, no. To se jako nebo že takhle zůstane. Tak nevím, co by na to nerfovali. Pancíř. No, tak každý potom přijde na weak spot. A jaký tam jsou vlastně weak spoty? Jsem koukal nějaká, ona ta vana celkem cinká. Tak trošku větší penetrace na pečka a dohadne a to pod side scrapem, že každý probíje. Já jsem si zabral na godovaného malu zatravil jsem s tím. A celkom ta cinka, ten mal zaj godný. Jo. Chudák je stalka, 1v1 jsem byl a stal proti němu, ale mal full HP, já jsem polovicu jsem hadal. A to byl nubak, alebo neuhol, víš. Mal goldy a prostě mi střílel na horný pád, trafil 3krát, potom trafil do věže, úplně do mantla tu hej. Víš, tak mám vlastně goldy hity, co? Tak na tomto plán dělá, hej. Na základnu má 5krát. O, to má 2 dělá? No. Ty vole, to nevím. To má 150 proti tím má 128. To má 128. Čovat, no. To musí být nehratelný. Tak Power to udělal z Mausa. Dělal jak Maus, možno jiný reload. Nevím. Jaký, kam jsi šel? Já for Forestom. Já jsem ve Final Forestu a mám tady řeku a hory přede mnou. Já vidím i Beachwood. Beachwood. Oh. Já to možná vidím, já vidím Beachwood, mám ho nalevo od sebe. Jaký máš já jsem teraz snad na takové hore při obci, jak to na... Já jsem jednu plácou po ryti. Jaký máš tou řadnice? 8000, ty vole, 9600 a minus 2332. Z 2300, ale to je zase nějakých 100 bloků ode mě, počkej. Počkej, 9000. Kolik si to říkám? 9300? 600. 9600? Ty vole, kde seš? Počkej, 9600. Nevím, to je nějaké hore, to je nějaké jazírko. No ok, já mám 9400. Tak ty jsi trošku za mnou. Právě to se tam, kde seš? Jako? Ve 100 bokov pre těbo. Se napijem. No. Viděl jsem, když dojít i na záchvat. Když tady skáčel ten kopeř, tak to bude chvilku trvat. To mi zatím třeba. Co? Dám šíne šejdry zas. 600. Mám 9530. Mám si klasiku, čokapik. Oudám. Je to osobně. Hide nebo ultra? Hide. Ah, díky. Čověka, jsem mě chcel už čakať. Jsem byl to na prostě. Pri oci, jak jsem jich tam naháňal. Já jsem měl ten vzadu. Tam máme Flower Forest. Tady je Birch Forest. Ty počkej, jsou zde jsou řadice Birch Forestu. Tak. Ať máme. To je Beach Forest. Pro tebe možná. To jsou všadě bitches. Jako v GTA 5, kdy jdeš ho po noci někde městom. Na každém rohu jsou. Já si zoberu Monster Truck a prechádzam přes nich. Ten vyberátor, pak je víš, co to je. O GTA 5. Tak. To, jako vidím, bude zase... Noc? More. A noc taky. Začíná noc. Držbu. Pane, ale myslím. Zdá se mi to nebude napravo poušť. Je tam piesok, zde. Piesok, zde. Tráva, zde. Kráva, zase chybí. Tak. Nevím, kde jsi, ale já jdem po mori. Já jedu za tebou. Začíná noc a já uvidím hovno.
No, nevadí. Ty jsi šel do pouště nebo jdeš po vodě? Po vodě. Na to X-ko žiba. Máme 10 tisíc, takže ještě chvilku. Hm. To zetko, kolik tam je? To je 2300, že? No dobré. 2400 skoro, no. No. Já mám 2420, takže nějakých 20 bloků jsem, nevím, no, to nevadí. No já, 4000 jsem. Hej, dneska moje, nevím, kraviny, ale já mám ten Ocean Monument, jo? Jak se to volá. Tak ještě jak skrýnují souřadnice. Tak je pačka na těba tyto skrýny. Já tam já nevím, toho teda zvedla nevidím. Já jdu podél pouště. Ale opuštěný důl. A, už ho no, tak co jsem. Jdeme na Team Challenge? Ne. Když chceš, ty si tam klidně dělat, já tam nejedu. Nebo je tak písu. Smej, ta po toho pouští tam pod tím kopcem jsem viděl díky Bugu opuštěný důl, že tam je. Ale víš, že je písu. Takže to nic nie je. Proto jsem se pýtal, že ti projdeme na Team. Tak jdeš? Já se točím na městě. Tak si. Nevím. 10, kolik to je přesně to x-ko? 11300, no. Ještě nějaký šetřej. 800. Co? 800, bloku. No. Tam vidím nějaký pěst. Tam další. Tu goro, to nič není zaujímavé. Ty jsi šmejt. Já ti zničím moč. Piesel, piesel. No, ukáž. Ty ma dobeješ. Moc nechybí. Další opuštěný tu. Já nevidím nič, já mám bugy. Tak já ti většinou nejakáže, občas jsem nějaký jeden, třeba jeden, dva čanky nečtu a tam je pokusuje Petru trhy na podvořská. No. Za chvilku máme ty 11 tisíc. X-ko. Já už mám. A já taky. Takže ještě nějakých 300 bloků. Já už vidím mesu. Jo, paráda. Jo, už vidím písek, takže za chvilku ji vidím snad taky. Jo, už ji vidím. O, tam nějaká hra velká, to se mi páčí. Já jsem bral tyhle ty souřadnice, tady byly takový ty kopce velký. Ale no, to jsou přesně vody. Myslím, že se to jmenuje Mesa Bryce. Ale nejsem si jistý. Abo... No, hej. Proto jsem to vybral, že jsem počítal, že bys měl nějaký shadery. Vyspíme se, ale to je věkně vidět. A třeba si tady dáme náhledák. Mhm, fakt. Takže... Aha, a tam je jediná. Jo? Tam vidím světlo. Tak, spíme? No, světlo to ještě může být, že tam může být třeba někde váva. Já, ale je tam dom. Aha. Tak. Jako to tam je. Aha, to se zničo tvoje pustil. To je jedno. Dáme náhledák? Takhle? Tak počkej, pojďme někde na kopček. To ti chceš prohat nahoru? Nevím, někde. To ne, tak to. Já tam dám tyto a dám tam extreme, ale... A pak jdeme do té vesnice. Extreme. Jo, taky už tu vesnici vidím kostel. Tak. Můžem? Mám. Jako. Tak to. Mám. Já taky. Jdem do vesnice? Jste šedr. Jste šedr už nechám a tam 60 fps na těch extreme, takže pohodně. Tak jen počkej, mám zase telefon, jo. Tak, zase střih. OK. Tak já už jsem to ještě tak zapnu. Tak ještě ne. Jo, víš, tak to potom zapně a to ještě tak potom prohnu do toho. No, mám to. Jo, tak. Co já běžím do té vesnice. No. Nevím, jestli tam mají kovárnu. Další zase udělám screen. Tak jo. Ukaž, co prodávat tě, paně. No. Co prodává kostelník? Za 36 Rotten Flashu Emerald.
A kovárnu nemají. Nemáš rotenfleš nějaký? Ne. Počkej, potřebujeme zlato? Líbí se mi, takže jo. Proč? Už nič. Co jsi udělal? Jsem trošku potradoval. Na co? Zlato za emeraldy. My ty emeraldy máme. Tu budeme další dvě. Drž se za emerald, který jsi stál, nejsiš po hlavě, alebo hej. Počkej. Tak Zekir, kovárnu nemaj, tak... Ne, my si to teď pojďme potom ve Sabajomu, nebo jestli ti mám říct souřadnice domů. Čekaj, tu nevím ještě tento. Ah, to je druhý. A tam je potom ještě jeden zlata. Jedno zlato mi chybí. Tam je potom ještě venku, tam je. Pěkná vesnička, co? Takovou ve Sabajomu. Tak Zekir. Co máš mohlo robiť hlavně o středisko tu na ťažby v Sabajome. Hlavné ústredisko toho koja. No, tak chceš říct souřadnice domů, nebo tady chceš ještě porozvítnout? Máme 58 minut. Tak už asi domů. Tak, si připrav příkaz, já ti to nadiktuju. Au, ty jsi blbej. Půlka mi zůstala. No, takže, kazakýr mám. Muž. 3326. 326, 78. 78. OK. A 2200. A Mahomé, madafaka. Jo, díky. Tak. Já oh, tady... oh my gosh, you are ghost, you are transparent. O, oh, ale vážně. Hele. Počkej, čo? Já cez těba, já ty truhly například nevidím. Peč cez O. Takže počkej, že já odstraňuji souřadnice. Už to radši vypněm ty shadery. Odstraňuji Mesa Biom, souřadnice, tak. You are motherfucking ghost, bitch. No, tak taky ukončíme to. Počkej. Počkej, to asi nemá jíst. To trošku potřídím. OK. No. Ja, oh. Trbalo by na viac druhý asi. Ja chcem že zakriknúť, ale... Tak, to nahodím tu laťku. Postel, postel, dám to na... A knižky... A počkej, trošku si zoberiem tohto kobu, to si tam se dobrá. Můžem? Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, zapomeňte ho ohodnotit, a rádi se vaše hodnocení přečteme. No, doufám, že se vám to líbilo. Našli jsme si teda Mesa Biom, máme nějaký pěkný screenshoty zase se Zekirem, co? Nejší furt do mě. Tady já pozorám F5 po napredu, hej. Tak jo, a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čus.